Tak v pořádku, vyhráli jsme, neinkasovali jsme, což v té pohárové matematice je dobrý výsledek. Samozřejmě nesmíme usnout na Vavřínek, protože tam to bude ještě těžký, ale myslím si, že máme dobrou výchozí pozici. Je trošku zklamání, že to nebylo větší rozdíl, protože šance jste na tom měli dostat dost. Tak samozřejmě šance byly, přáli bychom si lepší výsledek a malinko zklamání to je, ale já jsem rád za to vítězství a hlavně neinkasovaný gól. Tak Špiťák je kamarád, já jsem ho nechtěl moc zklamat. Tak samozřejmě to mrzí, že jsem dal gól, ale příště možná. Jak moc týmu pomohlo třeba po psychické stránce to vítězství v Liberci? Tak samozřejmě v Liberci to bylo důležité vítězství a myslím si, že před utkáním nám málo expertů věřilo, ale my jsme se semkli a hráli jsme dobře a je vidět prostě, že v tom týmu ta síla je a pomohlo nám to prostě. Dneska ten výkon taky nebyl zlej, i když byly tam určitý problémy, které si určitě rozebereme, ale tomu týmu to pomohlo. Libor je pohár super věc, ale liga je priorita. Nevezme vám to třeba síly, ten dnešní zápas, protože jste nastoupili v té nejsilnější sestavě aktuálně optimální? Tak síly, já si myslím, že se dokážeme dobře připravit na to další utkání, byť máme vlastně jenom 2 dny, ale středa, neděle už to tady bylo víckrát a my se na to nemůžeme vymlouvat, takže Teplice hráli taky dneska, takže si myslím, že to bude, že bude na tom stejně. Co říkáte na to, co mají pod nosem vaši trenéři? Tak samozřejmě se nám to líbí a přejem si, aby to vydrželo až do dovolený. Super. Mohli jste jich ale víc dát? Mohli jsme dát víc gólů, ale tak zaplať mambu aspoň za ten jeden. Nemrzí vás to, že těch šancí jste několik neproměnili, že? Tak samozřejmě nás to mrzí. Ale tak nedá se nic dělat. Musíme být spokojení s tím, co jsme dali a dali jsme jednu branku, takže musíme to zvládnout v Jablonci ještě. Ten váš gól, vy jste to tam tak roval takovým backendem, vypadalo, že to je spíš třeba na pravačku, ne? No tak bylo to na pravou, já jsem si na pravou moc nevěřil, tak jsem to spíš zkušel šajtlí, protože to zkouším to na tréninku, takže jsem to zkusil spíš tak. A vy teďka dáváte góly proti Liberci, teďka proti Jablonci, jste ve formě. Jak vás motivuje třeba to, že se můžete dostat na Euro? Tak o tom se těžko spekuluje, ale tak samozřejmě bylo by to krásný a já o tom zatím teda moc nepřemýšlím, já chci podat, jak jsem říkal, každý zápas výborný výkon a chci pomoct týmu, aby se vyhrávali zápasy. Teďka Láďa Šmice říkal, že máte velkou šanci i tím, jak se předvádíte vlastně na jaře, tak ani trochu na to nemyslíte. Tak samozřejmě je to hezký si to takhle přečíst z novin, ale snažím se na to nemyslet, to soustředit se na každý zápas od zápasu, takže tak bych to řekl. Když se objevují takové hlasy, to většinou mají trenéři nebo zkušenější hráči tendenci ty mladé kluky držet při zemi, aby nemysleli na to reprezentaci, převzatí do tuhle roli ve Spartě. No, tak já myslím, že u nás je to nastavené všechno v pohodě, tak jak má být a já říkám, já se tím nezabývám vůbec, takže tak.